Jestli si včera prošvihlo zápasy na mundiálu, tady máš všechno, co potřebuješ vědět. Korea proti Česku. Češi přijeli s jediným plánem: zabarikádovat se a spoléhat na standardní situace. Postavili autobus před branku, zaparkovali, vypnuli motor a šli na kafe. A Korea? Korea si přihrávala jak Barcelona v Prime. Krásně, na jeden dotek, technicky a rovnou do zdi z 10 Čechů. A víš, co bylo nejlepší? Češi, kteří skoro 60 minut nepřešli půlku, dávají gól z autu. Z vhazování z autu. V roce 2026. Ale klid, Korea se nevzdala, dál čarovala a zápas otočila. A za pozornost stojí tam mistrovská akce u druhé branky. A teď zahajovací zápas. Mexiko proti antifotbalu. Protože to nebyl zápas, to bylo přepadení. Hráči Jihoafrické republiky zpracovávali míč hůř než tvůj fotr po zranění v 87. Míč k nim letí a oni na něj koukají jak na složenku za elektřinu. Když neumíš hrát fotbal, musíš na to jinak. Tak Jihoafričané přešli do režimu pouliční rvačky. Výsledek? 3 červené karty a rozhodčí, který si na konci sám chtěl dát červenou, aby už mohli jít domů. Mexiko vyhrálo 2-0 v dominantním stylu.